Teď bychom se podívali na naše zprávy. Prosím vás, tahle je dobrá. Česko patří mezi nejsvobodnější státy světa. Rusko se propadá. To nám zatím může být jedno, ale je pravda, že my patříme mezi nejsvobodnější země objektivně a je pravda, že to je ne dobrá zpráva, ale výborná zpráva. Tohle už je horší. Nižší trest lze koupit u soudce za 6 000. Prosím vás, to je ta kauza fantastická toho litoměřického soudce pana Knotka, který dokonce tam vysvětluje v těch odposleších, že by si mohl říct 20-30 000, ale protože je korektní, tak si říkal menší částky. Další, za vyhýbání se vězení, zatím tykadlový Smetana za mříže nepůjde, dostal podmínku. To po té amnestii, kdy se odpustili trošku jiný přečiny a zločiny, mně přijde to, že se dojímáme tímhle tykadlovým panem Smetanou opravdu pozoruhodný. No a tohle je další dobrá zpráva. Poprvé v Česku byl bulvár potrestán, a to v případě syna Ivety Bartošové, protože soud dospěl k závěru, že i když je to syn celebrity, není to osoba veřejného zájmu, protože právo na ochranu dítěte má přednost, a tak dostane odškodnění 300 000. Arturovi to ze srdce přejeme. Tak, to by bylo všechno.